kde máme loď? Tady byl propula. Tady. Tak, OK. Ty budeš chránit tenhle clipper. Jo, OK, děkuji. Dobrá, výborně. Čtvrtá fregata. Flotilka se trošku rozšiřuje. Nazdar, Smilo, vítej. Vítej, vítej. Tak, budeme nakládat něco tady? Jo, jo, šnaps. Čtyři jenom šnapsy. A ne, tady se přibližují. A dobrá, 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 tak to uděláme jinak. Ty, San Juan vyrazí s kliprem a tenhle člun Turbulence, Maxim Turbulence, zakotví, protože ty budeš málo proti dvěma gunboatům, jeden gunboat nestačí. Tak, teďka šnapsová krize tady zase bude určitě, že jo. Nevypadá. Ne, tady to v pohodě. OK, tak dobrý. Tady jsme se vyvarovali šnapsové krizi, ano. A se něco produkujeme. Klobásky tady budou taky krásný, že úplně všechno vlna. Hele, vlnu můžeme dovést i. Když já na to do prkínka nemám ty lodě teďka. Pojďme dovíst vlnu. Ještě něco tady chceme dovíst. Čuníky, pojďme. OK, tak jsme nedali ten quest. Dobrý, nevím. Jsem to ne... Jo, my jsme tam nedojeli. My jsme dojeli, teďka jsme dojeli teprv. OK. Jsme to fakt nestihli. Já myslím, že jsem na to zapomněl, ale my jsme to fakt nestihli. Jsme teprv teďka dojeli. Výborný. Okna, 10 oken. OK. Produkce 44-29 skill. Na to je potřeba kolik artisanů? Ne, tady jsou artisanů. 100. Au. A pojďme upgradeovat se tady nějaký domky. Tohle z toho vyupgradeujeme. Hele, ono to neupgradeuje všechno, ale jen to, čeho je tam víc. Já jsem přetáhl přes všechny ty budovy. Tohle jsem myslel, že to upgradeuje na artisany a tohle na ty, nebo na, tohle na řemeslníky, tohle na dělníky, ale vyupgradoval to jenom ty dělníky. Zajímavé. Děláme další sklárnu. Jo, nemáme brambory. Nemáme brambory. A nemáme vlnu. Ale vlna dojede teďka, to bude v pohodě. Ale brambory nemáme. Farmáře máme. Ježišmarja, to bude jak v Irsku. Se nám odstěhují Irčani, pojedou do Ameriky a... Bude velký irský hladomor tady. Takže, pojďme se podívat na tu expedici. Pojďme se podívat na expedici. A my objevíme nový region, což bude teda úžasný. Jenom ho pojďme objevit. Ne, nemůžu prostě asi, že? Děkuju, dobře, tak jo. Mi zautočil na... Oh! O, má taky fregatu. What the hell? Jak jsme hráli tu open betu, tak on nikdy na fregatu neto. Furt se držel jenom člunů. Dělovejch. Výborně. To necháme bejt. Koupili jsme knihu. To lidi jsou tak nějak jako k tomu neutrální asi. Koupili jsme knihu, jsem řekl? Koupili jsme loď. 150 cíl, postav cestičky. Vidíš to. Chtělo by to. Nebude to měnit, protože Ching se to nelíbí. Wow. Jo, nám pomohl přístav. Takže to je výborný. Ching se to líbí. Jasně, díky. 140. OK, dobrý. Co se tady děje? Tady se děje to, že to nestíhají. OK, tak to upgradeujeme. To nám trošku... Je dražší ten provoz? 50, 20, to víš, že je dražší o 30. What?
jedna nakládací rampa a je to o 30 peněz víc. Mhm. Tady je plno lidí, ty kráso. My můžeme... Hele, aha, konečně divadlo. Paráda. 40 oken? What? A, makejte no, makejte. Shit. Přes 5000 lidíček? Jej, 5000 lidíček, krása. To je super. A tady teda jedeme... Jsou spokojený, mají tohle, chtějí chleba, pojďme tady udělat asi mlýn a pekárny taky, protože to nemá cenu dovážet, vozit tam suroviny a tady. Teď je otázka, jak to chceme udělat, jestli je to, aby ten ostrov byl soběstačný, anebo jenom aby dovážel suroviny a všechno se dělalo tady, co? Já mám jako docela, quest. Já mám docela chuť to udělat tak, abychom jenom dováželi suroviny. Find it called the pastry chef. OK, a kde je? To cook exploring the market wearing white apron. Má bílou zástěru a je u trhu. OK. Hledáme kuchaře s bílou zástěrou. Problém je, že tohle je jeden trh. Pak je tady ještě druhý trh. Šéfkuchaři, šéfkuchaři. A pak je tady ještě třetí trh. A teď si nejsem jistý, jestli máme ještě čtvrtý trh někde. Jeden, dva, tři. To jsem teďka potřeboval, hledat kuchaře s bílou zástěrou. Já teda nic nevidím. U prvního trhu, jo. Těch každý tady má zástěru, sakra. Ale záleží na tom, jak moc je to dobrý kuchař. Jo, pekař možná. Jak moc bílá ta zástěra bude, jo. Ale co kdybychom to zkusili takhle? No, co? Hele, tady to vypadá jako, že ne, no. Tady to vypadá jako, že ne. I. Tak druhý trh ještě. To nebyla bílá zástěra ani... Jako kdybych ji vypral v pervolu, tak to nebude bílý. Co jsem to dostal? Kde? Tady máme sklad. FX Bakery, minus 50% maintenance. Boy. Tady uděláme Trade Union. Neuděláme, shit. Tady uděláme. Jo, dobře. Tady to uděláme, protože tady všude kolem stejně budou pekárny. Jo, to je jedno, to je čtverec. Takže to uděláme takhle. Cool. Boom.
Minus 50%, jo, maintenance, kolik je maintenance? 60, dobrý, tak to máme 90 zlaťáků, hele. Bum, a je tam 90, no tak to je. Už to stojí, co? 30 každej, yes. To je krásný. Ty jsi viděl u třetího trhu pod červeno-bílým deštníkem. Už se tam nekoukám. Mimochodem, já jsem to říkal na začátku streamu, ale to tady ještě nebylo tolik lidí, takže to řeknu znova. Na Ubisoftu nebo na Uplay je teďka možnost získat zadarmo Assassin's Creed Unity. Takže pokud nemáte a máte zájem, tak pokud hru nemáte a zájem máte, tak si můžete na Uplay jenom pouhým jedním klikem tu hru zajistit. Ale naše vlajková loď dorazila. Je krásný. Takže expedice. Expedice je taková mechanika, která vám pomůže objevit nový svět. Doslova se to jmenuje. Ten region nový svět. Protože tady jsou, myslím, že tři regiony celkem. Nevím. Myslím, že dva určitě. Nevím, jestli i třetí. Jo. My kapitánovi doporučení nějaký příděly, nějaká síla, lov a crafting. Vy totiž vám vždycky vyskočí nějaká hláška a budete muset něco udělat. A v závislosti na tom, co sebou máte, tak to budete moct použít a máte nějakou šanci, že se vám to povede nebo nepovede. Máte nějakou morálku, myslím, že, nebo lojalitu, teď nevím, která vám postupně klesá nebo se zvedá podle toho, jak jste úspěšní či neúspěšní, a podle toho taky postupujete, takže to asi ovlivňuje i délku té expedice. A jakmile je pak úspěšná ta expedice, tak pošlem vlajkovou loď. Ta morálka je strašně nízká, proč je tak nízká ta morálka? Objevíte nový region. Proč je tak nízká ta morálka těch lodí? No tak pošlem vlajkovou loď, ale... Dobrá, pošleme vlajkovou loď. A... My... Nabereme nějaký... Jo, crafting. Já nevím, jestli čím víc, tím líp. Jo, počkej, vlastně to ovlivňuje morálku, to, co sebou vezmeme. OK, ne, dáme... Já nechci riskovat vlajkovou loď s těma všema věcma. Takže dáme nějakou fregatu. I problém je, že já nevím, která fregata... Jo, San Juan, myslím, že jo. Jo. Amfiteátr, OK, budíš. Tak. My to nahodíme těma kraftícíma my máme dřevo, wow. Potřebujeme hunting. Flourishing wildlife on the... Probably... hunting. To přidává morálku, ale nevím úplně, k čemu je to dobrý. Aration. Příděly. Takže dáme nějaký rybičky. Co tohle? To přidává teda rozhodně. To rozhodně přidává. Ale já vezmu tohle, protože my tam rovnou můžeme postavit přístav. A případně teda i kolonii. Když mám takový pocit, že mi to tam něco dalo, že mi to tam dalo loď se surovinama rovnou. Nevím, necháme to takhle. Ale loď vyrazí, ještě tady vymutá z toho přístavu šílenýho našeho. Tak vyrazí na expedici a bude objevovat nové světy. Takže nám nestíhají... nestíhají, protože my máme to... My potřebujeme dřevo tady, že jo, teďka. Proto nám nestíhají. Hele, já myslím, že když postavím jeden zase ještě tady, tak to nebude ničemu vadit, co? Jako sníží se tomu ten prostor. Ale to je v podstatě jakoby... jenom ten jejich pracovní prostor. Oni to nestíhají stejně nikdy vytěžit, takže... Uděláme to takhle.
219, 64, tady jsem chtěl stavit co? Tady jsem chtěl stavit trh a hasiči, že jo. Postavíme to tady takhle. Prodloužíme dál. Tady dál už nebudeme moc, tady už začíná být ropný pole a tam bude průmysl docela těžký, takže tam se mi to nechce moc stavět extra. Hasiči. Jak jsou velký hasiči? Jo, jsou to hospodu. Hospodu. Ta se vleze sem, takhle. Dám někam sem. Akorát. Děláme prvé. Děláme prvé takhle. Když takhle budeš stavět ty dřevoruce, tak budeš platit akorát víc peněz, za to bude větší spotřeba farmáři. A nejsem si jistý, jestli to není napojený co... počkej, cože? Akorát více peněz za to. Wow, to je naše expediční. Wow, taková síla pirátská. Ještě že se tady radši... What the hell? Začínají být nějaký... Odrzlí ty piráti. To se mi nelíbí. Tady mají pirátskou zátoku. Asi vyšleme s našima loděma další ty fregaty. To není naše loď, že? Ne, abych zase nevyslal z cizí lodí. Kde jsme? Jsme se ztratili. Tady jsme. Tady máme. To je Clipper, on je strašně rychlej. Ne, mezerník. To je síla zvyku, mezerník je pauza, že? Ale ne tady. Shit. Ve na mě furt utočí ten parchant. Ale tady jsme se... Tady to trošku přepískalo. Byli jsme zachráněni. Fregata Terror. Fregata Wobbligreb. A další fregaty, jo? Ok, dobrý. To absolutně zbytečně hlasitý. To je Clipper, že jo? Yep. S tebou vyšleme tuhle fregatu. Dvě fregaty by měly stačit. Akorát budeš stavit víc peněz za to a bude větší spotřeba farmáři. Co? Nejsem si jistý, jestli to napojení, co si tam provedl, bude stačit. Co? Jo, vypadá, že nestačí. No, to je jejich pracovní prostor, že jo? Jenže oni stíhají... Oni stíhají vysazovat rychlejc, než to stíhají vytěžovat. Takže já si myslím, že to bude v pohodě. Uvidíme, necháme to, budeme to sledovat. Myslím, že tohle si zasluhuje trošku odpověď od naší flotily. Já je nebudu přikazovat, aby útočili, protože oni pak zrušejí... To je vlajková loď? Co tady dělá vlajková loď? Já jsem jí poslal jako eskortu. Já myslím, že to je fregata. Ale pardon, tohle je zbytečně moc hlasitý. To asi jde, ale on je problém, že když je pauza, tak ta hra se nedá ovládat, takže on je to stejně k ničemu, že jo. Tebe jsem chtěl, fregato, tebe chci na pozbírání tady, tady věcí. Wow.
Far. Oh, to je použitelný, aha. Aha, to je na použi... OK. Pozbíráme nějaký blbosti tady. Šup? Říkám šup. Dobře. Pirátská vlajka. Tady nevím, k čemu to je, tyhle ty blbosti. Asi k ničemu. Gramofon, aha. OK. Pojď, máš plno už. No, tahle obchodní cesta bude zajímavá, to jsme říkali na začátku, že bude zajímavá, protože... Hele, nech, Madame Kahino, nechceš vypadnout s tím svým kliprem tady? Fakt pěkný, ale. Moc pěkný. Mimochodem... Hele, nechceš jí dělat něco užitečného? Opravdu nemyslím, že je potřeba zametat tady přístav. Naše vlajková loď. Tak. Počkej. Tyhle ty věci dej asi zpátky. A tohle tam dej taky, protože to nevím, komu dám. To je použitelný předmět. A teď, kde jsme to nechali? Tady jsme to nechali. Tak. Ten předmět se používá a na minutu a půl trvá jeho použití. Takže máme... Jo, tady se nám to dost hromadí, ty kráso. Nevím. Kolik máme v čeho? Plachty dobrý, vlna blbý, hadry úplně... Což mi říká, že tohle to... Tohle to zbouráme. Dík. Nepotřebuji, aby tam byly další. Tohle je teda dobrý a dobrý. Tak. A potřebuji další klipr. Já budu dříví asi dovážet, si myslím. Abychom ho mohli dovážet. To je super pohled. Jo, kapitalisto. Neříkal jsi, že ti dochází rybičky asi před půl hodinou? Já toho napovídal. Šnaps. Klesá, no, minus 3 je to teďka. Už se nám to tady začíná jako úplně ne... Wait. proč to... Neudělá... Takhle, to za prvý. Za druhý, už to tady je nesnesitelný. Víte co, tak to uděláme takhle. Teď jsem to celý přerušil. Dáme to takhle. A fregatu děláme, to je krásný. Tady máme škuner, a tady máme dva dělový čluny. Tak. Kdyby máme 50 oken, nechtěl si něco postavit za 40. Divadlo. Jo. Yep. Ale děkuji ti, místní. Ty jsi jak nějaký ten, jak se tomu říká. Správce skladu třeba. Budeš správce skladu, jo. Děkuji ti. Divadlo. 40 oken. Tak. Máme tady na to krásně místo nechaný. No, ideálně bychom ho chtěli možná dát sem, co někam, aby zasáhl co nejvíc lidí, aby to divadlo, možná dokonce až sem spíš, že jo, já si myslím, takže tyhle ty baráky přesuneme sem. A vedle uděláme nějaký parčíky. Já to můžu udělat takhle, ale oni pak jsou odemknutý tady, nebo se nám odemknou parky 2x2. Hele, co kdybychom to... kurňa, nemůžu se chvilku kochat tím, co kdybychom to udělali takhle. K té větší silnici, což by dával taky jako větší smysl. Jo, tak. Kurňa.
zase na obchodní cestu mi utočej. What? Oh, no, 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 no. No, ona to zvládne, ta vlajková loď, ona má větší útok. Jak je vítr? Potopit okamžitě! Ah, sakra, a domů. Domů do přístavu. Piráti začínají být trošku... Hoši! Říkám potopit. Piráti začínají být trošku dělat zase problém. Ty jsi sponka z Wordu? No, no to by se dělo. Hele, natočte se. Tak. Výborně, děkuji. Kde je ten Clipper? Já ten to stihl mimo, mezi tím vyložit, tak. Naše... Zase pirátská vlajka. K čemu to je, ty bláho? K čemu to asi je? Tak, jeď proto, snad mi to nezničej tu loď, teda snad ne. Jo, nemáme dřevo, sakra. Potřebujeme zvednout příjmy. Máš Clippera? The royal seal upon it. Good and ready. Dej Clippera. Dík. Pojď sem. Nebo ne, víš co? Just say the word. Pojď sem. Změníme i tu druhou obchodní cestu, protože tady mají dřeva Habakuk, víc než vědí, co s tím. Potřebujeme tam. Nazdar, Pepiku, vítej. Co sem, co chceme tady? Odsaď vozím to oblečení z May? Ne, z Du, ok, z May ne. Ale v May máme nedostatek oblečení, nebo tak se to drží, takže tady to bude chtít. Dát takhle. Další tu. A jop. Co oni chtějí? Chleba, kostel. Kostel vám postavím. Jaká to novinka? Já doprava chci, že jo? Spíš. Jaká to... Ne. No. Oh, shit. No, tak jo, tak jsme přišli o naši... Ne, kvůli rumu! No, to už je poslední salva. Aha, dělej! Turbo! Nitro! Pustám nitro po větru! Uiiiiii! Ano, zachránila naše fregata tady. Ano. Chceme bojovat. Zakotvi tady. Nepotřebujeme další fregatu. Oh, to bylo těsný, kvůli rumu. Kvůli čemu jinému, že? Postav tu opravnu na lodě, kde se na to má koukat. No, vidíš to. To je co? To je... Opravnu na lodě? Jo, tohle je repair crane, ok. No, jenže to bude vyžadovat tak nějak jako... Vymyslet, jak to tady postavíme. Kolik to žere děl? 10. Dáme tady. A... To můžeme udělat u tohohle. Já to nechci dělat tady. Nebo jo?
A uděláme to tady. Uděláme to tady. Rum vyložte. Ale myslím, že rum ještě nepotřebujeme, ne? Nebo rum ještě nechtěj? Ne, rum nechtěj. Chtěj konzervy a šicí stroje teďka. Jakmile rozjedeme konzervy a šicí stroje, což budeme muset teďka rozjet fakt, protože máme už, jo, peníze už jsou na tom docela špatně. Tak, trénujou naše ty, co trénujete? Fusiliéry. Jo, a můžeme udělat? A, nemůžeme nahoru, shit. A nemůžeme ani sem. A, jsme v pasti. Tak nic. A, ona navrhuje příměří, nebo jakoby klid zbraní. Ale chce po mně 60 tisíc. Ale když jsi tady, nalož rum. Nalož rum a mezi tím přiřadíme kliperu novou tu. Kliper dorazil k ostrovu, vidíš, to je taky fakt. Takže, jak se jmenuje? Hotkeeper. Okay. Co je tohle? My nemáme hadry, ok, myslím, že stačí. Hotkeeper. Tohle ne, accept. Mej. Dřevo jsem chtěl, že jo? Jo. Okay, hotkeeper. Zde. Ty můžeš jít dopryč. V Mayence mi naložte... Necháme 10, protože oni to nebudou stíhat doprodukovávat. A tady mi to vyložte. Hotkeepingu, okay. Stejně jako ty hadry, že jo? Že ty hadry tady nejsou už. Že? Jsou? What the hell? OK, ale tady je plno, ne? Jo, tady je hodně plno. Něco vyděláme na tom aspoň. Zase tady nejsou... Vlna tady není. Vlnu budeme taky moc dovážet. By the way, Clipper... to jsem četl. Okra máme 21 a já potřebuju se podívat na tu konzervárnu. Na konzervárnu, prosím pěkně, potřebujeme maso. Hovězí, potřebujeme papriky, potřebujeme pak fabriku, která z toho udělá ten guláš a pak potřebujeme železný důl, který nám vyrobí, respektive dodá materiál na konzervy. Myslím si, že tohle to uděláme v koloniích. Jako ideálně bychom chtěli toho vést co nejméně, aby ty obchodní cesty nebyly tak zasekaný, ale tohle vyžaduje artisany, nebo ty řemeslníky a tam, než se dostaneme v kolonii na řemeslníka, tak to bude trvat. Takže bych tohle udělal na koloniích, ty dvě suroviny dovážel a tady pak vařil guláš. Železa máme asi víc než dost. Jop, a navíc máme jenom jeden důl. Máme tady dva, plus máme další doly všude možně. Tady máme jeden důl, tady máme dva doly a tohle jsem zabral, tady je další důl. Takže to je v klidu. Hele, tady je ještě ostrov. Hele, tady jsou brambory! OK. Brambory, chmel. Zajímavé. Co noviny? To bude špatný. Ne, to nejde. Jo. Ale už to potřebujou. Už to vyžadujou. To zatím zeditujeme teda. Dáme need importance. Jasně. Ne, dobrý. Nějak nám nedoplnilo se. Ti se to líbí. Ching se to zase nelíbí. Tomu se to taky líbí. Výborně. Takže tady můžeme... Jo, tady nemůžeme šít, blbý ostrov. Tady můžeme. Tady můžeme dělat, pěstovat papriky, takže tady začneme pěstovat papriky a chovat dobytek na guláš.
Mimochodem, kdybychom to udělali tady jako tu dvojitou cestu, pomůže to nějak k tomu výrobnímu tento loncu. Nevím, uvidíme. Já nevím, kolik je tam. 108. Já, to bude velký. Co jsem to nechal 5? OK. Musím asi rozjet vyvětším. Mimochodem, kolik to chce lidí? 10. 10, jo, 10 vlastně. OK. No, tak to je v pohodě. Tak, tady budeme, můžeme do toho. Dvě D papriky. Tak. puste mě. Tak jo. A bude to chtít i... jo, tady to taky. Potřebuje jenom dělníky. Bude to chtít i ten chov toho dobytka. Dobytku. Vzhledem k tomu, že tady je to takový chovný, tak bychom to mohli udělat asi tady. Navíc, když je tady tolik těch, když je tady tolik těch skladů už, tak bychom to mohli udělat zde. Jo, akorát asi nepamatuju, kolik je tady... Jak je to tady? Dvě minuty. To bude trvat. Si nepamatuju, jak oni mají ty... Jo, 3x4. Dvě můžeme udělat, ještě na to máme lidi. Občas jak Tetris tohle. Občas jak Tetris. Ale není to vůbec blbý. Těch krav je to fakt strašně moc. A bude to chtít ještě jednu, protože jsou vlastně dvě minuty, co? V obě ty produkční budovy. Tak, dobrá. Cihly tady máme. Tohle máme upgradeovaný. Jo, tohle máme upgradeovaný. Ryby. Luxus. Šnaps, dobrý, hadry, super, čuníci, bomba. Plán produkce všeho. Ještě, že se ty suroviny nekazej, ty krásou. Ještě, že se nekazej, to by bylo docela... To by bylo docela auais. Dobrá. To je naše vlajková loď, kterou tady asi zakotvíme. Mimochodem ta expedice jako... Let's extend the old telescope. What? Ha! Oni jak na ní zaútočili, tak ona to... Já se s tím vlastně pohl, co? A ono se jí to přeruší. Jak vy s tím pohnete, tak ono se jí ten příkaz přeruší. Ta fuck. Mimochodem peníze? Peníze. Musíme rozjet tu sérii, tu konzervárnu. A šicí stroje taky rozjet. Oh, na to potřebujeme zase dřevo. Jak jsme na tom se dřevem teda? Nic moc. Jak jsme na tom se dřevem?
úplně v klidu. To znamená, můžeme navýšit zmej dovoz. I have need of a fellow professional. Vydrž. Co chceš? A proč když ship to begin the escort? Jo, dobrá. Pošleme dvě fregaty. Co pojede? Industrious a The Barnacle. Kde seš? Tady seš. Šleme dvě fregaty, aby eskortovali tu loď. 13 000. To je docela dobré. Vyrobíme další fregatu, mimochodem. Tak. Můžeme, nemůžeme, co zatím? Ale prosím tě, s těma krysama furt. Divadlo máme postavený. Ah, výborně. Konečně vyrazili na tu expedici. Konečně vyrazili na tu expedici. A po dlouhé době v mínusu. Tady nám nějak nestíhají. Sklady zase. A... Wow, tak tohle mi začíná trošku jako lehce trhat žíly, jo. Všimněte si, jak tohle taky jako svislí ty záhony. A tyhle jsou vodorovně?